A tomu mám věřit, je zase nějaký podvod. Stejný podvod jako s tím přistáním na Měsíci. To byla taky pěkná habaďura. Kde pak? Jak amici něco začnou, tak je to vždycky podvod. Stačí změnit dvě písmena. Máme s Usama Obama, Usama Obama, Usama Obama. What are you talking about? Co je? The president, the referent, Osama Bin Laden? No, nechte mě, co je? Co se děje? Co bláznějte? Pusťte mě!